50. ročník Mezinárodní dětské výtvarné výstavy Lidice byl zahájen. Díla vytvořená v rámci jubilejní výstavy ve všech koutech světa byla slavnostně představena již tradičně v atriu Základní umělecké školy Moskevská v Mostě. K nám do Základní umělecké školy jsme přivezli asi 1000 prací z této výstavy a vešlo se nám do naší výstavní síně tak 650 prací. A my máme 7 oceněných čestných uznání za naší školu. Potom tady mohou diváci vidět 5 oceněných dětí ze Základní umělecké školy FL Gasmana, 3 oceněné děti z mateřské školy v Hutnické a 3 oceněné děti z 11. základní školy v Mostě. Tématem 50. ročníku Mezinárodní dětské výtvarné výstavy Lidice bylo muzeum. Zasláno bylo k tomuto tématu celkem 14 527 prací ze 77 zemí světa. Oceněných bylo téměř 1500, včetně udělení 203 medailí. Letošní, on je to vlastně loňský, rok 2022, byl jubilejní, byl to 50. ročník a jak už jsem zmiňovala v úvodní řeči, bylo opravdu hodně oceněných. Ze 14,5 tisíce doručených prací porota ocenila 1485 děl. Odborná porota probíhá ve dvou kolech, to první kolo je vyloženě české, to druhé už je mezinárodní. V loňském roce jsme měli porotce z Litvy, z Lotyšska, z Bulharska a ze Slovenska. Letos to bude podobné, navíc tomu budeme mít i jednu porotkyni ze Spojených států amerických. Vernisáž doprovodilo hudební představení žáků ZUŠ FL Gasmana a taneční i recitační předvedli žáci tanečního a dramatického oboru ZUŠ Moskevská. Slavnostní odpoledne probíhalo za účasti oceněných výtvarníků, jejich doprovodu, ale také zástupců města Mostu. My jsme rádi, že můžeme mladé umělce podporovat, jsme rádi, že vlastně máme základní umělecké školy, které takto krásně připravují své studenty, tak aby se mohli těchto báječných výstav zúčastňovat. Já obdivuju to, jakým způsobem se k tomu ti žáci postaví a jsou schopni jako vytvořit a namalovat, takže za mě velká jednička s hvězdičkou. Základní umělecká škola Moskevská v Mostě s památníkem Lidice spolupracuje již přes 20 let a ve spolupráci chce a bude i nadále pokračovat. Již nyní se tak můžeme těšit na díla vytvořená v rámci 51. ročníku Mezinárodní dětské výtvarné výstavy Lidice. Letošní 51. ročník Mezinárodní dětské výtvarné výstavy Lidice 2023 má téma tanec a uzávěrka byla 10. února, takže většinu prací už máme u nás v Lidicích zaregistrováno. V tuhle chvíli jich je víc než 16 tisíc, myslím, že 16 300, ale samozřejmě ještě čekáme na nějaké balíčky ze zahraničí. Všechny práce musíme mít zaregistrované do prvního kola poroty a to proběhne 16. března. Aktuálně probíhající 50. ročník Mezinárodní dětské výtvarné výstavy Lidice 2022 potrvá v Základní umělecké škole Moskevská 13 Most do 26. dubna.